Tady další věc. Tady je skoro 500 různých stran a hnutí, jo, zaregistrovaných. A jak chcete udělat, abyste se mezi nima teda nestratili a všichni říkají podobné věci jako vy, že zařídí nějaké věci, jo, a teď zařídit to znamená v podstatě, pokud uznáváme tento ústavní systém v tuto chvíli, že by se musela změnit ústava nebo třeba volební zákon a tyto věci. A na to je potřeba, samozřejmě, jak všichni víte, ústavní většina a i senát, i prezident, v podstatě všechno. A ještě vás tam musí pustit, jako jo. To v tuto chvíli podle mě je nepřekonatelná věc. Tak mi na to odpověz. Ty jsi se asi taky hlásil, Davide, já na to klidně odpovím, jestli chceš prostor? Tak pojď. Jo, rád. Já když tak tomu něco dám. Dobrá. My v podstatě to máme založený úplně na něčem jiným, než o čem jste mluvil. To je právě problém všech těch politických stran a hnutí, že potřebují změnu toho systému, aby mohli dodržet to, co slíbí. My neslibujeme nic, co nemůžeme v tuhle chvíli splnit. V momentě, kdy přilezeme 1,5%, máme 8 milionů korun a ty rozdělíme mezi projekty občanské společnosti. Můžeme splnit. Pokud to budou 3%, těch peněz bude víc. Každý hlas, který ty lidi dají, bude mít najednou větší váhu. To je všechno. Když vlezeme do poslanecké sněmovny, to znamená překročíme 5%, naši poslanci se nezapojí do politických her a svůj plat věnují na ty projekty. Takže pořád všechno můžeme splnit. A kdybychom náhodou volby vyhráli, tak vyhlásím veřejná otevřená výběrová řízení, kde všechny ty ostatní subjekty, které dneska potřebují změnit systém, najednou dostanou šanci pro to, aby ty své myšlenky mohly prezentovat veřejně. A to je všechno. To je celý program. Všechno můžeme splnit, všechno je jasně daný a není tam žádný prostor pro to, aby někdo zpochybnil, že to nemůžeme udělat. Takhle